Jsme v Olšanech, u domova Paprsek a půjdeme se tam podívat na výstavu. Podíváme se na tu krásu. Andeličci. Mídělka. Tak, teď se podíváme tady na ty stolky. A nejhorší jsou ty začátky, ty rozjezdy, protože oni vám pošlou část peněz a musíte si našetřit, aby bylo na to, na to, na to. Až pak se vám to jaksi sedne, tak potom je ten závěr roku a teď se nakupuje, aby bylo zase do začátku. A jak dlouho vy tu práci už děláte, jestli se může zeptat? 42 roky. No teda, to je úctyhodný. To je úctyhodný teda. A je vidět na vás, že vás to ještě baví teda? Nebo už ne? Do práce se musí chodit, takže... A koho práce nebaví, ať sedí doma, ať si jde na úřad práce. Mm-hmm. A... Když vás nebaví tady u těchto...